Ahoj děti, na straně nadepsané C3 v prvním cvičení je ještě další interaktivní cvičení, na které se podíváme. Co je zde na obrázku? Dobře, opice. Rozdělte toto slovo na slabiky. Opice. Dobře, já budu diktovat slabiky a vy mi pomalu říkejte písmena, ano? Postupně, jak je sem mám skládat. O, pi, krátké nebo dlouhé? C, tak složili jsme slovo opice. Jdeme dál. Slovo, slabiky, dobře. Já budu pomáhat slabikami a vy říkejte písmena. Vá. Hezky jste řekli dlouhé A. Lec. Pozor, jsou to tři písmena. Tak, máme složené slovo válec. Tak, slovo, slabiky, písmena. Dobře. A ještě budu pomáhat slabikami. C. Ler. Výborně. Další slovo. Tak. A teď už vás nechám. To je slovo na jednu slabiku. Takže čekám na vaši nápovědu po písmenech. Složili jsme slovo pes. Pozor, no, vodno je to tady napsané, takže říkejte. Dobře, složili jsme slovo ocet. Jsou dvě. Po písmenech. Ano, jsou to ruce. A poslouchám. A opět, krátké nebo dlouhé, u někoho dobře neslyším. Jí. Výborně. Zajíc. No, stůl, to by bylo na čtyři písmena, s, t, u, l, tohle je školní, la, vi, c, tak po písmenech. Krátce jste to řekli. Fajn. Tak, tohle je lehké. Tam máte napsáno. Ještě je zde nějaké slovo. No, tady, nahoru, styčený. Slabiky a teďka písmena. Složili jsme slovo palec. A Agátka nás chválí. Výborně. Zvládli jsme další interaktivní cvičení a to poslední si necháme do dalšího videa.